klinického centra, o nové lékárně na Husově ulici a také vám představíme novou ambulanci. EUC Klinika Liberec provozuje akreditované mamografické centrum zaměřené na diagnostiku onemocnění prsu. V rámci akreditace musí pracoviště splňovat náročná kritéria týkající se personálního zajištění odborné praxe lékařů a laborantů, ale také zdravotnické techniky. My jsme vlastně rekonstruovali kompletně celý mamografický centrum s tím, že my jsme původně byli ve dvou patrech a teď se nám to povedlo sloučit do jednoho patra, kde máme kompletně dvě mamografické snímkovny. Tady je nový mamograf, který jsme pořizovali jako výměnu za ten starý, a tam je druhý mamograf. Děláme vlastně tady kompletně screeningovou mamografii i diagnostickou, což jsou hlavně onkologické pacientky a pacientky, které nespadají do screeningu, takže do těch 45 let, pokud je potřeba. Mamografy jsou umístěné v nových prostorách. Původní vyšetřovny a ordinace také prošly náročnou rekonstrukcí. Dnes je zde ultrazvukové pracoviště pro vyšetření prsu. Provádí se tady i biopsie a další invazivní vyšetření. Samozřejmě je to plus pro pacientky, jo, a pro personál taky. Nemusíme běhat z patra do patra, jo, všechno je na jednom místě, přijdou, tady se zaregistrují pacientky a je všechno vlastně na pár metrech, je kompletně pacientka vyšetřena. Vybavení mamocentra patří ke světové špičce. Stejnými přístroji jsou vybavena nejlepší česká i zahraniční mamodiagnostická pracoviště. Určitě vás teď ale zajímá, jak to vlastně v mamografickém centru funguje. Ženám od 45 let hradí jednou za dva roky preventivní mamografické vyšetření zdravotní pojišťovny. Ostatní prevenci si ženy hradí sami. Do těch 45 let právě je možnost, buď pokud je tam nějaký nález, tak posílá gynekolog, vodní lékař nebo prsní poradna, chirurgové, kdokoliv. Pokud je nějaký problém, pokud není problém, můžou si sami při rodinné zátěži, když mají maminku, babičku, kohokoliv v rodině, tak je možnost i jako samoplátkyně vyšetřit, ale to se dělá hlavně ultrazvukem do těch 40 let. Důležité je ale určitě říci, že se žádná žena nemá čeho bát. Je to vyšetření, které nikoho nezatíží, co se týká ultrazvuku. Na ultrazvuk se běžně chodí i miminka s břichem, jo, vyšetřuje se to sondou, takže to není žádná zátěž. Spíš samozřejmě to může být psychická zátěž pro tu pacientku, pokud se bojí, že něco tam může mít, jo, ale my to pak vyšetříme vlastně tím ultrazvukem. Velmi důležitá je podle primáře také prevence, kterou může každá žena provádět doma samovyšetřením. V podstatě to můžete dělat každý den, hlavně je to při mytí, jo, to je nejjednodušší, protože tam nejspíš poznáte nějaké změny. Jo. Kdyby se tam objevila nějaká bulka v tom prsu, jo, tak hlavně při tom mytí si to člověk jako nahmatá nejčastěji. Jo. Máme i letáčky, kde samozřejmě ty ženy jako můžou podle předem stanoveného postupu si vyšetřit prsa, pokud to někdo neví, nebo chce to trošku víc jako vyšetřit. EUC Klinika má v Liberci další lékárnu. Pojďme si ji prohlédnout. Snad každý Liberečan zná lékárnu v Husově ulici naproti krajské nemocnici. Dlouhé roky to byla Jizerská lékárna. Od 1. října ji převzala společnost EUC. Lékárna má velmi dobrý a individuální přístup k pacientům. Připravuje třeba některé léčivé přípravky, které jinde neumí, sterilní oční kapky, proti předpisu lékaře, takzvanou individuální přípravu, což jsou vlastně léky, které neumí třeba vyrobit průmysloví výrobci, a proto lékař potom, když předepíše recept, můžete v lékárně to pacientovi vyrobit takzvaně na míru. Lékárny EUC se vyznačují osobním přístupem. V Libereckém kraji jsou 4 pobočky. Určitě mají velmi dobrý přístup ke klientům. De facto už je široké pokrytí po Liberci. Jsme tady vlastně 3x, plus ještě jednou ve Frýdlantě. První lékárnu máme Klášteře, v ulici Klášterní, to je na poliklinice, to asi všichni z Liberce znají. Druhá je tedy tato lékárna v Jizerské a třetí je lékárna na pěší zóně v Pražské ulici. Čtvrtou lékárnu EUC pak naleznete ve Frýdlantu. Tak neváhejte a některou z EUC lékáren navštivte. Za několik týdnů začne v Klášteře fungovat nová ambulance a my vám teď řekneme, na jaké pacienty se bude zaměřovat. Zhruba v polovině listopadu budeme otvírat ambulanci zaměřující se na chronické rány, na hojení chronických ran. Jsou to vlastně rány, které se nehojí déle než 6 týdnů.
Mezi ty chronické rány patří například proleženiny, bercové vředy nebo špatně se hojící operační rány. Do ambulance tak může zamířit každý, komu se bude špatně hojit rána. Léčba u pacientů bude probíhat za spolupráce týmu specialistů. Nedílnou součástí bude i bezbolestný přístup při ošetřování. Současně se pacienti v ambulanci dozví, jak správně o ránu pečovat v domácím prostředí. Novinky v liberecké EUC klinice jsme vám představili a teď už se loučíme. Přeji vám co nejklidnější podzim a brzy se těšíme zase na viděnou.